trebalo by to viac ľudí. Jo no, ja jdu napsat adminu, ať se sem taky připoje. To by som si asi mohol zmeniť nikde. To by som si asi mohol zmeniť nikde. To snad nebevadí, že dostanete ban, ne? No určite. Už jsem tu měl. Já jsem tady poprvé zažil. Ejo. Special beats. Jak se mi tady rumka? Teraz pusti pilsio. All grills have you, yashi. Dobrý ticho, si to skopiruju. A můj bože, on to má nohy. User disconnected from your channel. Co má nohy? Ten CPK je frajer, on tam má nohy. To je ofenzivní vůči lidem, co nemají nohy, jak může mít nohy. Já jsem mu napsal, ať se sem připojí, že je tu bžunda všem adminům. Zabij se. Nevadí, že... No, očkej. Kdo řekl, ať se mám zabít? Já jsem napsal CPKovi. Já jsem napsal... J4M3S, potržítko CZ. Já mám jenom jednu ruku, takže mi pomoct psát nejde. Ježmarja, jde v bodě, já mám jenom jeden prst a umím psát. Já nemám zaplý monitor. Ani klávesnici nemám. Tak máš mobil, ne? Aha. Tak když já nemám ani hlavu. Aha, tak to je větší problém. Protože já jsem se ještě tě prvšiml, že to můj kamoš líbil. No off pro tvůj kamoše. Já ne, kašlu. Já mu napsat, že to je retard a džumda. A, on není online, tak nic. Oh. Máte rádi nezletilý kluky. Určitě. Jasně. Na, už se připojil retard, nadávejte mu, to je ten týpek, co se jmenuje Julie. Zabij se. Co zas já? Ještě máš tak ošklivý hlas, ty vole. No asi, ty můj nevlastní brácha. Jak vypadá ošklivý hlas. Jako ty. Se podívej do zrcadla. Ha. Kamo. Umůžeš si říct. Já tam vidím dlaždičky, ale tak nevím. Taky zeď. Kopím CSGO skiny. Jo, to je frajer. Asi. To týpek tady má. Alien, je L. Hej, proč všichni mají něco s tím L, to říkal nějaký ten. Hej, musíme jít zase nižšie, lebo jsme si... Kdo? Zase nižšie. Tak vytvoř naši růmku. Dobre, jdem. Jo, připoj, teda vytvoř. Počkej, já vytvořím. No, pojďte do nějaký cizí růmky, třeba do ty, co se jmenuje Fortnite. Jo. Je, ne na Fortnite. User left your channel. Čau, jdeme na Fortnite. Ahoj, Matix. Ahoj. Matix je frajer. Matix je hra. Pane Matix. Já by to vním. Pane Matix. Matix. No tak. Matix. Jak se máš, Matix? Co je? Jak se máš? Čau, Matix. Od kolika let je Fortnite, by the way? Já od 13. Od česno najdu. Mám že. User joined your channel. Pojďme tak odstřípal, že ta hra nedává smysl. Okay. Hej, chlapci, sú Peggy12, Origo, Minecraft, dole. Fortnite je od 12. Áno, Peggy12, jej. Secret, Nudes, tam je Nudes. Hey, pojďte jo, kdo Nudes. Jo, ale je to Secret. Všichni jdem za Nudes. Já chci Nudes. Já chci Nudes. Dej mi Nudes. Prosím Nudes. On zmizel. Origo, Minecraft, hore. Jdem za ní. Jo, jo, pojďte za ní. Jak si chceme Minecraft. Já chci Origo, kámo, já chci Origo. A já taky. Vladě hru. Já chci taky Origo. Já chci Origano. Já chci 10 plus. Ten týpek za počítačem z toho nemůže. Já chci Origo, prosím. To se mi páči, že vaša skvata rozrasla. Já, když ho dáš mě, já ho dám na charitu, černoušku. Ne, ty si to nezaslouží. Chce tak malým Asiátkům, co vyrábí iPhony. Oni si to ukradnou, prosím tě, když jim to dáš. Nikdo mi píše. Bude new vid zajtra, skvěle, Jaši. Tak treba, víš, zaznamenávat. Hej, a je tu ten týpek? Hej, a je tu ten týpek? Jak se volal ten týpek? Kdo? Který dával soutěž o Minecraft. To je ten Colmanc. Jo. Ne Colmanc. A bude ta soutěž? Hej. Hej, už nás tady je pět. User joined your channel. WTF, co máš za jméno, kámo? Je šestej. Fuj. Dobrý den, pane Firvene. Já jsem tady byl pátý, tak kikni všechny ostatní kromě. User joined your channel. Ale tak mal bys... Plisně. Prestaň, prosím tě. Adidas se připojil. Ale to je taky mi cancer. Adidas, to není Adidas. Ne, to Adidas, buticho. Sorry, Nike. Hej, hej, jak se čte tvoje jméno? To bylo jméno Y, As, H1E. TF. Soudíš Origo! Pojď, soudíš Origo! Proč mám pocit, že to ten týpek líbil? User left your channel. Soudíš Origo! User left your channel. Channel switch.